Já vás zdravím na slavnostní večeru Sportovce roku. Jmenuji se Zora Adámková a jsem trenérem plaveckého oddílu v Kralupech nad Vltavou. Naučili se plavat král, znak, skáčou šipku, potopí se a nebojí se vody. Začala jsem plavat s malým synem a protože mě to bavilo a ráda pracuji s dětmi, tak jsem začala děti učit i plavat v plaveckém oddílu. Naučila jsem se to a děti to baví pořád. A tak za první hvězdou vašeho mého života je můj manžel, protože mi umožňuje, abych tady trénovala, stará se doma o děti a opravdu má se mnou trpělivost a pochopení, abych tady mohla být. No a pak jsou to všichni kamarádi a kolegové okolo, kteří mi pomáhají. Ráda spím, ráda jím a ráda někoho honím.